Tak moment, na který si vzpomínám, že v totalitní společnosti žít nechci, není jeden, ale provází mě v podstatě od okamžiku, když jsem si uvědomil, že jsem jinakej. Ale to ještě na venkově, kde jsme začínali žít, to jsem tak nevnímal jako spíš po příchodu do Prahy. Co je to svoboda, že? Pro mě je to s čistým svědomím realizovat svoje sny. A s čistým svědomím nekazit sny druhých, ale s tím, že v určité společnosti se přece jenom musí respektovat určitá pravidla, ale na tom všem se musíme domluvit. Takže svoboda je pro mě respektovat práva druhých, ale chtít je mít stejná. Co oceňuji po té, co se podařilo Václavu Havlovi a dalším změnit společnost, tak to je rozhodně to, že jsme dostali v těch prvních 10 letech opravdu velkou příležitost všichni z občanské společnosti proměnit to, co tady 40 let zahnívalo a co rozhodně lidským právům a dalším věcem ubližovalo. Přeci jenom i tyhle ty všechny zkušenosti a to, že se dala možnost LGBT minoritě tady žít svobodně, tak bylo to pro nás to nejpodstatnější, protože to byl příklad i pro ostatní minority. Nesmíme nikdy usnout, musíme neustále a neustále o ta naše rovnoprávná úsilí a postavení samozřejmě vyvíjet veškeré demokratické úsilí. Jak jsem vnímal před sametovou revolucí náš život? No, já bydlel nejprve na venkově, ano, poznal jsem to záhy. Měl jsem první lásku, bylo mi 14 let a byl ze třídy. A tak jsme tak prostě spolu byli. Já ale pak odešel do Prahy studovat, už zůstal tam. A tak se to rozpustilo. A když jsem přišel do té Prahy, tak jsem byl ohromen. Tam přece jenom, na rozdíl od Jirkova, v Krušných horách, tak prostě byly takzvané rodinné společnosti. A když se člověk etaboloval, to znamená, že ho někdo vzal, zaručil se za něj, tak mohl chodit na sobotní večírky nebo na nějaká jiná setkání. A žilo se poměrně v nich tak jako svobodně, než si člověk uvědomil, že máme taky tajnou policii a že ne všichni tam chodí, protože nás mají rádi, ale aby informovali o těch druhých. Přes 50% gejů a leseb se ženilo a vdávalo. Na oko. Tady máš děti, peníze a já mám tam dneska 100 kilometrů přítele. A to byla složitá doba těch nepravd, složitých vztahů, které se začaly tedy potom v těch rodinných společnostech a v těch dalších setkáních a prvních takových zajímavých akcí, kdy třeba k výročí vzletu Jurije Gagarina objednal někdo hospodu a tam byl gay večírek. Jo? Je celkem logické, že tady máme institut manželství, institut registrovaného partnerství a v tom partnerství něco chybí, tak by se to mělo spojit nebo nějakým způsobem srovnat. Jak? To je už teď právě na té nové generaci, aby to opravdu bylo ku prospěchu věci. Takže já proti tomu nemohu nic namítat, ani nechci a podporuji to úsilí nové generace, abychom mohli vstupovat do partnerských svazků na stejné úrovni jako ostatní.